Nic moc, jinak žádná změna. Už se blíží kocovina. Bolest hlavy, divný stavy. Kocovina. Už je tady. My jsme kvintet. Kvartet, jste kvartet. Tak to uveď ty, protože já mám dvě hlas, ty jsem to slyšel. Ne. Dvě, čtyři. Počkej, normálně to natočíme, když tak se pak uvedem. To se uvedem potom. Nic moc jinak, žádná změna, už se blíží kocovina, bolest hlavy, divný stavy, kocovina, už je tady. Kocovina zlá, neustále škodá, přičernou bolest hlavy, proč zas kurva já? Kocovina zlá, neustále škodá, přičernou bolest hlavy, proč zas kurva já? Dobrý, dobrý. Minutí rozpívání pak mě...